Určitě to byl velký šok, protože samozřejmě mám vztah s Francií a mám tam plno přátel a samozřejmě je to symbol Francie, určitě tam většina našich občanů tu katedrálu navštívilo, je to fantastická památka a všichni jsme byli z toho jako v šoku, takže naštěstí se teda podařilo uhasit ten požár, takže určitě ta památka bude zrekonstruovaná. Já jsem jim mluvil s naším velvyslancem, už se organizují sbírky, my jsme jim nabídli pomoc prostřednictvím města kultury, nabízíme pomoc, co se týká našich restaurátorů a určitě budeme i v rámci vlády mluvit o nějaké finanční pomoci.